Poslechli jste si někdy od Viktora Sheena sérum víc než jednou? Možná ti pak dojde, že to není jen track o vztahu, ale prosba o chvíli klidu v životě, který se přehrává jako nekonečný film. Sérum je jeden z vrcholů alba Příběhy a sny, desky, kde Viktor bilancuje otcovství, úspěch, minulost a tlak. V květnu 2022 mu věnoval režisér Bart Klimca 6minutový minifilm a je to jeden z nejpropracovanějších videoklipů českého rapu. Refrén Dej mi sérum do mých žil, máme hodně životů, ale každý z nich je film, ať se probudím a zjistím, že jsem celou dobu snil. Funguje jako metafora úniku. Prosba o něco, co mu na chvíli vypne otázky, tlak i bolest. Text ukazuje rozdvojenost. Partnerka si myslí, že je s prostitutkama, ale on tvrdí, že jede za ní.